Ve světě šeptem šíří se řeči, kdo o ní nic neví, tak studem brečí. Bambulab H2D má prý být zázrak, nebo snad ne, stačí jen náznak. Nazdar 3D tiskaři. Po asi 50 dotazech minulý týden jsem pochopil od zákazníků i od prostě známých a tak dále ze světa 3D tisku, minimálně 50, tak jsem pochopil, že i já se musím tomu vyjádřit, že beze mě by ta tiskárna asi nevyšla. Dělám si srandu samozřejmě. O čem mluvím? No tak mluvím o H2N, o nové Bambulab, která brzy vyjde nebo bude představena. A zjistil jsem, že taky k tomu musím dát nějaké keci prdy. Takže keci prdy o Bambulab H2N. Bambulab H2N, nová tiskárna od Bambulabu, velká, nová, co se nezakecá, s některými zřejmě novými funkcemi. Něco je už takřka jisté, něco je ve sféře zatím stále velkých dohadů, bouřlivých diskuzí na těch internetech a tak dále. Nedávno vyšel na Bambulabu tady ten dlouho očekávaný, nebo tady to dlouho očekávané představení té tiskárny. Zkrátka Bambulab řekl, ano, bude představena tehdy a tehdy. Předtím byla informace první kvartál roku 2025, tak teď už to máme potvrzené přímo od Bambulabu, že 25. března ve 3 odpoledne Central Europe Time bude představena nová tiskárna H2D, Bambulab H2D, tak pardon, H2D. K tomuto se ještě vrátíme. Nedávno někdy se na internetech objevil tady ten obrázek reálné tiskárny už a kolem toho se vynořila spousta prostě různých dohadů, které zase k ním nechci přidávat a opakovat to, co je na internetech už 100krát. Já mám tady ten obrázek malinko přišťavený přes AI. Co nás každého zajímá je velikost tiskové plochy a to je 350, 320, 325. Tady není to čtverec, ta základna, je to obdélník. S největší pravděpodobností to souvisí s tím, že ta tiskárna je dvouhlavá, když máte 2 hlavy, vždycky potřebujete místo na to, kde ty hlavy prostě zaparkovat. Jo. Ta, co netiskne, tak musí jít mimo tu aktivní plochu té podložky. Na druhou stranu tohle omezení bývá většinou v ose X, tady je omezení v ose Y, jo, v ose Y vidím, že mám, pokud je to tedy XYZ, což předpokládám, že je, tak vidím, že v ose Y mám o 3 cm méně. Takže 3 cm méně, pravděpodobně v ose Y bude nějaký technický prostor pro čištění hlav, prostě pro ty operace, které souvisí s tím dvouhlavým provozem. 2 hlavy vidíme tady, já to tady mám trošku i ještě upravené přes Camera Raw. Jo, tady ve Photoshopu si s tím trochu hraju, tak zase stejně jako spousta jiných, jo, to v podstatě papoušku to, co už řekli jiní, ale lidi to chtějí, tak co by ne. A samozřejmě já to taky sleduju, taky mě to zajímá, jo, samozřejmě, že mě to zajímá. Tady vidím 2 hlavy. Vidím, že ty hlavy na tomto i na dalších snímcích to bude ještě zřetelnější. Náramně připomínají hodendy z Bambulab A1, jak podle těch silikonů navlečených, tak podle toho, i když ten chladič teda připomíná, to je pravda, ten chladič spíš připomíná X1C nebo P1S. Tady mě zaujalo například to, jak mají řešené chlazení těch heatsinků, jo, protože normálně na X1C hodendu, tak tady máme z boku na tom heatsinku přišrubovaný ten ventilátor 5V. Tady ty ventilátory nejsou, nebo možná budou zapuštěné v tom heatsinku vzadu, nevím, zajímá mě to. Možná se chladí a profukuje celý prostor, nevím. Jo, nevím. A brzo se to dozvíme. Jo. Někteří prostě publikátoři z oblasti 3D tisku jako k
tomu přistupují, takže pokud se to teď hned nedozvíme, tak prostě skončí svět, jo, a bude hrůza a jaderná zima. Mě to nechává trošku klidným, je to prostě další tiskárna, těším se na ní bezva, ale je to prostě další tiskárna. Větší, určitě bude drahá. Že by přinesla něco krutě revolučního, co tu ještě nikdy nikde nebylo, to si úplně nemyslím. Spíš to beru jako prostě doplnění řady Bambulab o něco, co může postavit proti Prušovi XL, protože proti Prušovi XL teď nemůže z hlediska tiskového prostoru postavit nic, jo? Z hlediska velikosti tiskové plochy. Takže jo, bezva, určitě se snažili, aby ta tiskárna prostě byla dobrá, v tom jim věřím, ale že by byla v ničem jako naprosto revoluční, jako včas někdo nastínuje, to si úplně nemyslím, jo? Kdyby byla revoluční ve smyslu, nebo kdyby měla třeba tiskovou hlavu ve 3D, jo, že by byl, jak se tomu říká, ten způsob tisku, kdy ta tryska nejezdí jenom v osách XY, ale umí se i naklánět, jo. Což už jsou takové projekty, to bych řekl, že to je revoluční. Jo. Kdyby byla prášková spékačka, to by byla revoluce nějaká stolní, jo, ale ne, bude to prostě FDM, jo. Strunová tiskárna. Je tady vidět, že jsou tady ty dvě hlavy tiskové, dva hodendy, jedna tisková hlava, která má dva hodendy. A vidíme tady zřetelně, že jeden ten hodend je povystrčený nahoru. Jo? Což je klíčová věc u dvouhodendového, dvouextrudérového tisku. Nemluvím o dvouextrudérovém tisku typu IDEX, kdy máme dvě nezávislé pohyblivé hlavy, to je něco trošku jiného, tam je třeba Snapmaker a další. Ne, tady nám ty hlavy jezdí spolu, jako na mnoha jiných tiskárnách, nic revolučního. A je nesmírně důležité, mimo jiné, aby ta hlava, co netiskne, cukla dozadu, vyklopila se, nebo se vysunula nahoru. Aby prostě uhnula, jo, aby nám nebrnkala o ten tisk. A nešpinila tou druhou barvou, nebo třeba materiálem podpor, ten výtisk. Tady vidíme zřetelně, že ta hlava vysunutá nahoru je a je prostě zaparkovaná. Tam jsou další věci, na které jsem zvědavý, jak to budou mít smáknuté ve smyslu ta čekající hlava, na jaké teplotě bude čekat. Jo? Protože to máte tak, ta hlava, co netiskne, ta tryska, ten hoden, co netiskne, v tomhle konstrukčním řešení musí mít nižší teplotu. Jo? 100, 140, podle materiálu a tak dále, stupňů Celsia. Proč ne úplně nulu? No, protože by při každé výměně materiálu o to díl trvalo, než by, já nevím, spokojové teploty nahřála zase na 250. Jo? Když tam máte 1000 výměn materiálu a 1000krát má dohřívat z 0 na 250, tak to prostě je strašný čas. Jo? Takže většinou ta teplota bývá 100, 140, 150. Aby to neslintalo, anebo případně, aby to slintalo míň. U toho slintání totiž nejde jenom o to, že nám to poslintá ten výtisk barvou nebo materiálem, který tam nechceme, ale taky to, že ten materiál, co nám z té trysky vytekl, nám na začátku práce té trysky, až se stane zase aktivní, tak z ní prostě vytekl nějaký filament a ten nám pak bude chybět na začátku perimetru a tak dále. Proto i v případě takovéhohle řešení se často používá nějaká čistící nebo spíš zajížděcí věž, aby se ten materiál prostě rozjel a aby se ten tok toho filamentu v té trysce ustálil. Aby se ta tryska prostě naplnila na ty hodnoty, jaké má mít. To slintání té trysky je velký problém, neaktivní. Různí výrobci to řeší různě. Tady to si pak ukážeme, je pravděpodobné, ne jisté, ale pravděpodobné, tak to vypadá, že ta tryska neaktivní bude ucpaná. No, že si najde na nějaký plíšek, na nějakou ucpávku, která zabrání výtoku materiálu z té neaktivní trysky, což by bylo super. Pokud by to tak bylo, tak to by znamenalo, že ta tryska může být nahřátá buď úplně nebo skoro na tu provozní teplotu. Dejme tomu, že bude třeba u ABS, které budu tisknout třeba na 260, tak si představu, že ta tryska bude třeba na 220, jo, ta neaktivní. To znamená, že to zahájení té tisky, to dohřátí té trysky na provozní teplotu by mělo trvat rozumnou dobu. Uvidí se, spekuluju, tak jako všichni. Každý k tomu musí něco říct dneska, tak já taky. Další nesmírně důležitá věc u dvou
tryskové hlavy a vůbec u vícehlavého, více tryskového tisku je naprosto přesné zarovnání těch trysek vůči sobě. Jo? S tím jsem třeba nesmírně bojoval, když jsem měl kdysi v pravěku, stál 60 000 tehdy, Felix 2, dvouhlavý, což nebyla špatná tiskárna, ale časem jsem s ní udělal jednohlavou tiskárnu, jednotryskovou tiskárnu, protože to zarovnávání bylo nekonečné, tam se to prostě dělalo manuálně. Jak vertikální zarovnávání, tak i to horizontální. Člověk by řekl, no tak to tam našrubuju, tam musí být naprosto přesně. Dneska jsou ty tiskárny, zvláště když to doma máte bambulapky, nebo nejenom bambulapky, víte, už tisknou tak krásně a tak přesné, že buďte si jistí, že pokud vám ta tryska z toho výtisku oproti té druhé uhne o 3 až 5 setin, tak to uvidíte na tom výtisku. Naprosto zřetelně to tam prostě uvidíte. Jo. Na tom výtisku vidíte, když vám uhne průměr materiálu o 2 setiny lokálně, tak už to na tom výtisku vidíte. Jo, pokud je to výtisk, na kterém to vidět je nějaká hladká stěna. Jo. Takže ty hlavy musí být perfektně zarovnané. Jo. Jak horizontálně, tak vertikálně samozřejmě. To se řeší buď většinou, buď se to řeší naprosto přesnou výrobou a sestavením, kde to prostě neuhne, kde to je jako třeba v setině, jo, všechno je to tak v setině a nemůže to uhnout, je to dané konstrukcí, kvalitní materiály, přesnosti výroby, tím, jak je to vymyšlené, jak se to sestaví, anebo kalibrací. Jo, proto třeba Prusa XL velice chytře, jo, si může ty trysky rovnat na tom čudlu, co má na podložce, jo, to je velice chytré. Jiné tiskárny to dělají třeba optickým zarovnáním, že je ze spodu kamera, která natočí zvětšeně v makru ústí té trysky a zarovná ho, tu dírku zarovná proti ideálnímu stavu. Jo. A pak se to, ty hodnoty se vlastně, to, co se naměří, se softwarově, dochází k softwarové kompenzaci od toho případného offsetu, od toho posunu. Takže buď přesnosti výroby, nebo prostě zarovnáním na různém principu a nejčastěji kombinací obojího. Jo. Takže jsem zvědavý, jak to tady budou mít vyřešené. Co je strašně důležité, je, že ta tryska, co netiskne, se vysune nahoru. Tak to má třeba už mnoho let Ultimaker třeba, jo, ale nejenom ono. Jo. Takže na to jsem prostě zvědavý, jak to budou mít. Dále, určitě na něco zapomenu, co jsem k tomu chtěl říct, ale když na něco zapomenu, tak to určitě už 10krát řekl někdo jiný. Co je na tomhle obrázku zajímavé je, kromě té tiskové podložky 350, 320, 325, je, tady vidíme zřejmě nový lidar, to si pak ještě ukážeme, je, tady nahoře vidíme nové AMS-ko a ano, vidíme tady teplotu, tady je teplota, tady je vlhkost, tady nějaký timer, nějaké stopky, časovač. Takže ano, je takřka jisté, že nové AMS bude vytápěné, což taky už má třeba Elegu u nových tiskáren, taky je na cestě, jo, teď si nespomínám, jak se jmenuje Elegu, taková P1S od Elegu s vyhřívaným AMSkem, jo. Oni tomu říkají jinak, ale je to tady ten princip. Velice šikovná věc, jo. Tady vidíme napsané AMS HT, jo, takže HT možná high temperature, jako vysoká teplota, pravděpodobně. Nad čím se debatuje asi nejvíc v souvislosti s touhle tiskárnou a s touhle fotkou, je tady ta krabička nahoře, na kterou, když se podívám opravdu zblízka a zřetelně, tak se může zdát, že by tam mohl být nějaký nápis jakože laser. A mnoho lidí spekuluje o tom, že to je laserová hlava, gravírovací nebo řezací. Že zkrátka ta tiskárna bude umět, že tam nacvaknete laserovou hlavu a budete moci v té tiskárně i gravírovat nebo řezat. Popravdě řečeno, ano, já tam ten nápis laser taky vidím, jo. Je to pravděpodobně, to k tomu patří, ale jednak to konstrukční řešení, kde ten kabel tady vede někde nějak bokem,
někam dozadu, tady jako ten kill switch, jo, ten bezpečnostní vypínač. Jednak to ve mně nezbuzuje moc důvěru, ale budíš, může to být nějaká beta verze tiskárny, nebo tam ten člověk má prostě bordel ještě větší než já, což je co říct. Ale hlavně se mi to prostě nezdá, že by Bambulab šel do téhle. Víte, ty kombinované zařízení, já jsem měl asi 2 nebo 3 tiskárny kombinované s gravírovačkou a jak řekl nějaký klasik, univerzální přístroje dokonale kombinují slabé stránky všech těch jednotlivých přístrojů. Jo? Já říkám, že to bude tenhle případ, jo? Třeba se jim to podařilo zvládnout, ale taky občas gravíruju a řežu a nějak by se mi asi nelíbilo, že v takové drahé tiskárně, a to ještě si o tom řekneme, bych čadil, že bych prostě ty exhalace z toho gravírování, jo, ty výpary, jo, ten kouř, z některých materiálů je skutečně, řekněme, lepkavý, jo, ulpívá prostě na těch površích, úplně to prostě lepí, jo, po čase. A že bych si tohle chtěl matlat na vnitřek té tiskárny, dovnitř toho extrudaru, k tomu si ještě řekneme, na to jsem zapomněl, jo, potom později, na řemeny, na tyče, do těch ventilátorů, jo. Já vím, pravděpodobně je tady velký odtah, jo, velký odtah prostě přes nějaký uhlíkový filtr, ale stejně, jo, kdo někdy gravíroval opravdu rychle na nějaký výkonný laser, tak ví, že toho kouře se generuje opravdu hodně. A víte, že prostě po 10-20 hodinách toho gravírování, řezání je vršek té i uzavřené gravírovačky velice často takový jako zahalený, ulepený, jo. Nevím, jestli tady budou uhlíkové lineáry, já bych si skoro tipl, že tady uhlík nebude, na X-ku myslím, jo, tak bych si tipl, že se to tady leskne, ale to je jenom domněnka. Kdyby tam byly uhlíkové lineáry, tak to by teprve jako ty výpady z toho řezání, gravírování byly teda otravné, jo, protože na ten uhlík, tyhle i výpady z ABS na ten uhlík chytají opravdu ochotně. Jo, a musí se třeba po 2, po 3 cívkách ABS, no nemusí, ale doporučuje se to, ty uhlíkové lineáry na X1C, P1S nebo X1E očistit, jo, že je to prostě na to nachytané. Jo. Čili nevím, moc se mi ten laser nezdá, ale třeba se mýlím, třeba tam fakt ta hlava bude. A nebo je to krabička úplně k jinému účelu a bude to dělat něco úplně jiného. Protože navíc, jo, jedna věc na téhle fotce mě zaujala, jsem si všiml, tady máme tu hlavu, tohle určitě není finální nebo kompletní přední hlava toho extruderu. Jo, tomu nevěřím, jo, že by tady takhle, tady vidíme dovnitř, vidíme střeva toho extruderu. Na to zepředu ještě něco patří. Jo. Ano, je možnost, že tam je nějaký kryt, který je teď sundaný, který tady někde má položený bokem, ten, co to fotil, a místo toho krytu se tam třeba nacvakne tady ta laserovací hlava. Jo. Ale moc se mi to prostě nezdá. On ten nápis laser nemusí znamenat zrovna laserovou gravírovačku. Jo. Je to prostě, může to znamenat, co? Já nevím, jo, prostě, ale laser samozřejmě není využití jenom pro gravírovačku nebo pro lidar. Jo. Takže nevím. K téhle fotce asi toliko. No, barevný displej nějaký. Tam vidíme, že to menu je podobně X-kovým tiskárnám. Boční překryt zdá se z plexiskla, podle toho, jak se na tom vlní ten obraz. Ale za pár dní venku prostě uvidíme. Zelené sklo. To je taky další věc, jo, co by svědčila tomu laseru, jo, že tam je zelené sklo kvůli... Jo, když laserujete, tak na to nemůžete koukat jinak než přes braille, nebo zase nedoporučuje se přes braille. Se používají oranžové nebo zelené, teď já ani nevím, jaké mám k těm laserům. Jo. Takže ano, tohle taky jako by napovídalo tomu laseru, jo, ale prostě fakt se mi to nezdá a skoro bych si řekl, jako že kdyby to tak bylo, že to není dobře, jo, ale co já vím, jo, určitě ví, co dělají.
Tahle tiskárna má konkurovat profesionálním tiskárnám, samozřejmě profesionálním ve smyslu téhle třídy 100, dejme tomu 100 až 200, 150 tisíc. Jo, nemluvím o nějakých Stratasysech za 3, za 10 milionů, ale Prusa XL, nějaké Ultimakery a tak dále. A měla by být asi určená spíš pro firemní klientelu. Jo? Nějaké firmy, co potřebují valit součástky. Jo? Dvouhlavý systém přináší výhody samozřejmě, jo? O kterých si ještě řekneme, obzvláště v kombinaci s AMSkem. A tyhle firmy spíš potřebují sekat výtisky jeden za druhým, jo? Než aby si jako hráli a chvilku si tiskli a chvilku si gravírovali klíčenky. Jo? Jestli někdo bude mít tady, já nevím, 100 litrů, o tom si ještě řekneme, za takovou tiskárnu, tak určitě bude mít 15-30 tisíc na nějaký diodový 40W laser, jo? Nebo 50-60 na nějaký levný ten, víte co myslím, laser, ten s tou trubicí, teď by to vypadlo. Takže ano, všechno tomu nasvědčuje, ale odmítám tomu zatím uvěřit, protože mi to nedává vůbec význam, nedává mi to logiku. Proč by pro boha do takové poloprofi až profi tiskárny cpali takovou v podstatě hračku. Jo. Protože ten laserovací prostor je malý, jo, ta podložka 35x32 cm na gravírování, to je prostě hrozně málo. Jo. Ty lasery běžné stolní, různé ty krality, Falcon 2, Falcon 2 Pro a já nevím jaké. To má ten pracovní prostor od pasu 45-50 cm a tady najednou 35 cm. Co tam strčíte, jo? To nedává mi to význam, jo? A pokud ta laserová hlava nemá sloužit k gravírování, ale k něčemu úplně jinému, tak to jsem teda fakt zvědavý na co, protože vůbec nemám ponětí. Ještě k výhodám těch dvou hlav, těch dvou trysek na té hlavě. Samozřejmě můžete mít současně zavedené dva materiály, takže v případě dvoubarevného nebo dvoumateriálového nebo dvoubarevného tisku značně zmenšíte časové prodlevy při střídání toho materiálu, jo, když se na můj X1C nebo a tak dále musí natáhnout ta struna do dneska zase vrátit, často kritizovaná věc. Mě to žily netrhá, ale ano, jasně, jsou tam ty prodlevy, časové i materiálové náklady na to čištění těch trysek a tak dále. Tady zkrátka máte furt zavedené dva materiály nebo dvě barvy a mnohem rychleji je můžete střídat. Jo? Ale samozřejmě je tam to nižší teplota, vyšší teplota, dohřev trysky. Uvidíme, jak to mají udělané. Jo? Další velká výhoda takových dvoutryskových dvouhlavých tiskáren je, když jsou na jedné hlavě teda, protože když jsou nezávislé extrudery, tak třeba můžou tisknout dva díly současně, jo, na IDEXu. Ne, tady nemůžou tisknout dva díly současně, ale ve smyslu jako, že obě dvě trysky tisknou současně. Ale můžeme třeba mít každou trysku o jiném průměru. Jo? Můžu mít trysku číslo 1 0,4 a trysku číslo 2 0,6 nebo 0,8. Jo? A můžu infill tisknout 0,8 hrubý, jo, s vrstvou 0,5-0,6 mm, jo, třeba. A vnější a třeba 2 vnitřní perimetry, jo, a 2-3 vnější perimetry fajnové pohledové můžu tisknout 0,4, jo. Takže ušetřím čas, zrychlím dramatický tisk. Používá se, jo, na IDEX tiskárnách třeba a na jiných. Mě by tam třeba zajímala možnost, a na to se těším, jo. Ne, že by to nešlo už teď, šlo by to i s AMSkem, šlo by to, jo, ale takhle by to bylo mnohem elegantnější. Když si představuju, že vytisknu třeba nějaký model od 3D printu nebo něco, nějakou kombinaci, kde vnitřní část trupu bude z PLALV, nebo křídla, a vnější skořápka bude z normálního PLAčka. Jo, mě tak jako napadlo v hlavě. To mě tak v hlavě někdy napadá, jak říkal Felix Holzmann. Blahé paměti. Cena. Samozřejmě cena. Slyšel jsem takové sranda názory, že to bude stát tak $2000.
jo, což máme nějakých 40, takhle 50, přes 50 tisíc, 50, 60 tisíc, včetně DPH, dejme tomu, jo. Tomu, přátelé, nevěřím, jo. Podívejte, pokud X1E, což je v podstatě X1C s aktivním ohřevem komory, Ethernetem a pár věcmi navíc, jo. A ta tiskárna stojí, dejme tomu, 65-70 tisíc, jo. X1E, jo, 65-70 tisíc. A teď tu tiskárnu, včetně AMS, samozřejmě. A teď tu tiskárnu vezmete, objemově ji v podstatě, dejme tomu, zhruba dvakrát zvětšíte, přiděláte tam 2 hlavy, přidáte vyhřívané AMS-ko, přidáte nějaký laser, nebo co to tam bude, jo. A má stát o 20 tisíc míň, nebo o 10 tisíc míň? To asi ne, že? Můj soukromý odhad je prostě 100 až 130 tisíc. Pokud bude stát pod 100 tisíc včetně DPH, tak se teda budu hodně divit. Jo. Jasně můžou jít agresivně proti Prušovi XL, jo, řeknu, no tak X1E, ano, tady máme za... Mluvím o českých cenách, na Bombolabu přímo na storu jsou ty ceny samozřejmě ne vždy, ale většinou prostě nižší. Takže když mluvím o těch českých standardních cenách, pokud se prodává X1E za nějakých 65-70 tisíc, tak mi nedává význam, že by stála třeba takováhle nová tiskárna s tím vším navíc jenom o 10-15 tisíc víc. No, prostě tomu úplně nevěřím, jo. Ale zase třeba se budu mýlit. Tak. To byly tyhle keci prdy. Na stránkách Bambulabu vycházely takovéhle jo, bylo představení té tiskárny, tohle je ten extruder. Tohle je pravděpodobně, pokud je to pravda, tak tohle je pravděpodobně, to není, prosím vás, box té tiskárny, ale vidíte tady L extruder, right extruder, to je pravděpodobně kryt, jo, toho extruderu, zřejmě. Nemyslím si, že bude průhledný. Spousta těch obrázků tady jsou rendery, které jsou dále upravené. Jo, někdy jsou upravené spíš pro snížení zřetelnosti nebo ukázání toho, co tam je nebo není. Sám jsem takovéhle obrázky, co by čtvrtstoletí počítačový grafik, něco jsem si jich podobně nadělal, jak se něco fejkovalo nebo skrývalo, nebo třeba naschvál mátlo, jo, aby se něco skrylo. Zatím vyšly 3 obrázky, k ním si něco řekneme. 23. března vyjde další, což je zítra. 24. vyjde další a 25. tiskárna bude uvedena. Tak si k těm obrázkům něco řekneme. Já jsem si je tady uložil a trošku jsem si je enhancenul. Jenom velikostně. Co je pro nás nejzajímavější je, anebo dobře, začneme od toho nejnudnějšího, který vyšel včera nebo kdy, a to je tady ten krokový motor. Jo? Já si myslím, že to z největší pravděpodobností, je tady to šikmé ozubení, je krokový motor do extruderu. No, tam, kde teď máme ten standardní krokový motor, třeba z Orbiteru nebo nějaké LDO a další, malinký krokový motor, co já mám třeba v extruderu verze 7, tak tady má Bambulab Hold nějaký vlastní, určitě lepší, co se nezakecá, bezva motor, jo, ale úplně mi to žily netrhá. Jo. Tady třeba vidím takovou frajeřinu, že to šikmé ozubení, nevím, jestli je to nasazené na hřídeli, nebo je to přímo už součást té hřídele, tak obrobené. Jsem schopen posoudit, je mi to skoro jedno. Mnohem zajímavější obrázek je ten extruder. Extruder je v takzvaném X-ray režimu, čili rentgenový, jo, je to rentgenový pohled dovnitř a je tam spousta zjevných nebo jako zřejmých a spousta nezřejmých věcí a některých i matoucích. Jo. Určitě na spoustu věcí zapomenu, určitě se ve spoustě věcí spletu, ale zkusme si tam něco najít. Já si ho trošku, ten obrázek trošku upravím, aby jsme tam toho víc viděli, aby jsme si trošku něco odkryli. Jo. Takže si stáhneme kontrast ve Photoshopu, vytáhneme si stíny, zesvětlíme
tady si zvýšíme zřetelnost texturu a odstraníme si opar. Tak. To nám takhle stačí. Tak, co nám tady vylezlo? Samozřejmě, co nás zajímá nejvíc, jsou ty dvě trysky. Jo, pojďme k těm dvěma tryskám. Vidíme tady trysky. Tady je takové matoucí, jo, jako tak, jestli je tohleto tryska, tak co je to potom tady a tady, jo? A já si skoro myslím, že to je, že to jsou prostě, že to je fotomontáž, jo? Že to jsou vlastně tryska a zatím je v průhledu poutací systém té trysky, jo? Tyhle ty třmínky, co vidíme, známe. Ty známe z Bambulab A1 nebo A1 Mini, jo? Co je tady velice důležité, i ty silikony, jak už jsme si říkali, vypadají velice podobně, ne stejně jako na Bambulab A1 Mini. Co jsme si říkali, tady vidíme jednu tu trysku, jo, a vidíme, že to je prostě montáž, jo, protože tady vidět jedna tryska, ta je nahoře, ta je dole, jo, ta tady tiskne, druhá je zaparkovaná trochu výš a vidíme, že není celá, jo, vidíme, že tady, jo, nám to jde do průhledna. To je prostě nějaká fotomontáž. A vidíme, že ta neaktivní tryska je přicpaná tady tím plíškem, aby netekla, jak jsme si říkali. S největší pravděpodobností. K tomu systému, pokud to tak bude, výměny trysek, ve smyslu jako na A1, otevřete třmínek a vytáhnete trysku, jo, a jak měření teploty trysky, tak přenos tepla do té trysky se provádí jenom dotykem ploška na plošku, jako v Bambulab A1. Jo. Je tam nějaká vyhřívaná plocha na unašeči té trysky, ta tryska se tam přiloží a dotykem se přenáší to teplo do té trysky a provádí se i měření té trysky dotykem. Jestli to tak bude, jakože to skoro vypadá, že jo, tak jsem na to hodně zvědavý, protože jak to budou mít vyřešené, protože takhle velká tiskárna, předpokládám, že ty trysky budou vysokoprůtokové. Jo. 80 W, 100 W tepelného výkonu, jo. To znamená, aby tohle teplo přenesli spolehlivě. Rozumíte, na klasickém hodendu máte nejenom na těch vysokoprůtokových, jo, já teď montuju raterik velký, tam je u high flow hodend s topítkem, jo, teplovodivá pasta. I na obyčejných Bambulab P1 SX1C hodendech, že jo, máte termistor a topítko, i to topítko přes teplovodivou pastu, aby se to teplo přenášelo, jo. Čím je tam větší tepelný výkon dodávaný, tím je náročnější nebo prostě věc, která se musí dodržet, aby to teplo, co to topítko vyrobí, aby se taky předalo tomu hodendu, jo? Takže tam bývá většinou teplovodivá pasta, jo? A tady to má být jenom dotyk kov na kov, jo? Třeba se jim to podaří přenést, třeba je to úplně jinak, jo? Já nevím, jenom fabuluju, tak jako všichni ostatní, nebo nefabuluju, spekuluju. Nefabuluju, protože pravdu nikdo nezná, jo? Ale spekuluju. Další věc, jestli je to dotyk na dotyk, co by mě tam docela jako mírně přizvedl obočí v čase, je to, máte uzavřenou tiskárnu, která je bez pochyby určená i na tisk, jo, materiálu ABS ASA, ze kterých, jak víme, se skutečně při tisku uvolňuje velké množství těch prostě výparů, jo, ty výparů, které chytají na ty uhlíkové tyče, na skla zevnitř, jo. Na kablíky. Já, když dělám servis tiskar těch Bambulabek, i když jsem mikroprodejce, tak stejně jsem jich jako stovky prodal a dá se říct, že neustále tak, dejme tomu v rámci už i pozáručního servisu, dejme tomu 2 týdně, tam u mě se sejdou, někdy jsou to závady, nezávady, někdy jsou to reálné závady. Zkrátka mám tam velice často tiskárny, které mají za sebou tisíce hodin tisku. A některé ty tiskárny
jsou zevnitř třeba ty kablíky, jo, nebo ty extrudery zevnitř, ty krabičky, ty kryty, třeba z X1C nebo X1E, jsou zevnitř pokryté vrstvou takovou až skořepinou, že se to dá škrábat nechtem, usazených výparů z ABS zasi. Jo. A já si říkám, že jestli je to na dotyk, ten hodent a topné těleso, jo, ve stylu A1, co to udělá třeba po 2 letech, kdyby se náhodou ty splodiny tisku dostaly prostě mezi ty plošky, jo? Že to zabrání přenosu tepla. Asi to mají nějak pořešené, jenom prostě přemýšlím nahlas. Jo? Jak říkám, třeba je to všechno úplně jinak. Takže co je tady pro mě důležité, je systém trysek zřejmě inspirovaný A1, ucpávací plíšky zřejmě, jo, které přicpou tu trysku neaktivní, to je super, pokud to tak opravdu je. A to, co jsme si už ověřili, že neaktivní tryska je nahoře. Tady je nějaká mechanika s nějakým motorem, která něco dělá. Pravděpodobně to bude při zvedávání té trysky. Jo? Těžko říct. A je mi to skoro jedno, prostě uvidím. Jo? Jak mají mechanicky vyřešené, jakou převodovku. Vidím, že ty převody jsou kovové zřejmě. Jak to mají vyřešené, na tom se to nepeče. Tady je pravděpodobně vidět kus toho nového motoru, co jsme se dívali, co nám ukázali. Tohle je asi pružina, nevím. Vidím, že tady je velké, vidíte tam to ozubení, jakoby velké Bontek kolečko. Jo. Takže velké Bontek kolečko a tady proti němu jdou 2 přítlačné kladky. Asi jedna nebo druhá. Zase, jak to budou mít vyřešené, jestli se budou točit obě 2 kolečka furt, anebo to, co nebude aktivní, se nějakým způsobem odklopí, jo, odpojí mechanicky, netuším. Jo. Tady je taky nějaká, jo, vidíte, převodovka. Tady vidět velké ozubené kolo, které evidentně od hřídele tohoto motoru, tam nevidíme vzadu, točí tady tím velkým Bontek kolem. Jo. A tady jsou ty přítlačné kladky. Tak, co tu vidíme? Vidíme tu z největší pravděpodobností jednu páku stříhačky, druhou páku stříhačky. Jo. Tady vevnitř, tady podívejte se třeba na tenhle ten díl a tady je šroubek. Zkusme se podívat na tuhletu fotku. No, podívejte. Jo, to je tady tohle. Tenhle ten díl. Tady ten šroubek. Tady je nějaká škvírka. To bude tady tohleto. Jo, čili je vidět, že tam je zepředu nějaký kryt nasazený, který pravděpodobně průhledný nebude. Zkrátka to, že a ten na té tiskárně tady akorát prostě není nasazený, jo. Ale to, že by se tam měl nasadit nějaký laser vedle toho, třeba jo, co já vím, nevím nic, tak jako u téhle tiskárně jako naprostá většina smrtelníků. Takže páčky stříhačky tam jsou. Tak, kde jsme to byli? No, dále, co tu vidím, jsou, že samozřejmě mi sem vedou dva filamenty, 2 PTFE trubičky. Jak to bude spolupracovat s tím AMSkem? Samozřejmě netuším. Jo. AMS má normálně jeden výstup a zavede se 1, 2, 3 nebo 4. struna. V případě použití hubů 1 až 16. struna. Tady by si to říkalo o to, že to bude připojené ke 2 AMS-kům, jo, 4 a 4 barvy. Ale úplně se mi to nezdá, že by standardním jako standardní součástí té dodávky byly 2 AMS-ka a že by použití 2 trysek najednou bylo podmíněné AMS-kem. Může to být tak, že bude prostě buď 2 AMS-ka, nebo 1 struna z AMS-ka, druhá struna externě. Jo.
Nebo třeba to AMS bude umět najednou krmit 2 struny, jo? Co by ne, že by to nešlo. Nebo to třeba bude úplně jinak, jo? Nevím. Co bychom tu ještě viděli nějakého zajímavého? Tady ten nový lidar. Vidíme, že ofuk je značně nadimenzovaný a ofuk dílu a vede tady někde zezadu. Vzadu bude velký ventilátor, který bude foukat mohutně. Velký ventilátor, který to je podobné jako třeba u Ratrigu, jak teď montuju toho Ratriga, tak tam je taky vzadu velký ventilátor 4028 a tento fouk vlastně na druhé straně toho extruderu, jo. A tento pak žene takhle dopředu. Podobný princip. No, jsem na to zvědavý samozřejmě. Co bychom si tady ještě k tomu řekli, nevím velice co, určitě by se na tom ještě dalo něco, ale nevím. Motor jsme si ukazovali, dneska vyšel tenhle ten obrázek, ze kterého teda úplně moudrý nejsem. Zase si ho, tady vidíme trysku, že jo. Zase si ho vyšťavíme trochu. Takže co tu uvidíme nebo neuvidíme? Uvidíme jenom to, co chtěli, aby jsme uviděli. Uvidíme jenom to, co nám dovolí. Věřte tomu, že nad každým detailem toho obrázku tam někdo dlouho přemýšlel a debatoval, co ukázat a co ne, čím nás třeba zmást. Tak, tady evidentně vidíme krásně celý ten hodent. Jo, nebo celý, velkou část toho hodendu. Tady bez pochyby vidíme ucpávací ten plíšek nějaký, jo, což bez pochyby bude tím pádem neaktivní hlava, jo, která je zvednutá nahoře. Vidíme, že to je nějaký hodent číslo 1, asi 0,4, nevím, jo. Tady si všimněte to žebrování je takhle zmenšené, takže ono je docela možné, že tady vevnitř bude ten utopený vlastně v tom heatsinku, jo, v tom žebrování bude utopený nějaký ten chladicí ventilátor, co jsem spekuloval, že není moc vidět, jestli tam je, kde tam bude, nebude, nebo co. Tak tady to vypadá, napovídá to tomu, že tam je kulatá díra a ta by měla být právě na ten ventilátor. A tady je bez pochyby druhý aktivní hodent, naznačený, jo, že tohle jsou všechno rendery upravené, jo, to není žádná fotka. Kde tady ten lesk bude pravděpodobně taky tady tento lesk, jo. A tohle bude bok tady dole toho silikonu. Jo. Ale samozřejmě hlavní, co se nám tady snaží ukázat, je tady tato součástka, což by měl být nový lidar, asi, který by měl být samozřejmě lepší, preciznější, blablabla. Co mě trošku zaráží, je tady ta podivná podložka, která má na sobě milion malých QR kódů. A ty QR kódy nejsou stejné. Jo, když se podíváte, ty QR kódy nejsou stejné. Nejsou to QR kódy na podložce, když se podíváme na fotku tiskárny, jo, tak tady vidíme normální tiskárnu. Normální podložku. Jo, normální podložku zrnitou zlatou pej. Jo. Ale tady nějaká kalibrační podložka, speciální podložka, nevím. Ale je to podložka, která evidentně je zaměřená na to, aby ten lidar, nebo co to je, i když zase, jestli by lidar dokázal brát QR kód, nevím, jo. Lidar by neměl asi být schopen brát, to by tam měla být normální webka, jo, normální kamera, jo, jako je na X1C nebo X1E. Ale to, že tam jsou různé ty QR kódy všude po ploše, znamená, že to je vodítko k tomu, aby ta tiskárna věděla přesně, na které části té podložky je
Což je divné, protože to ona samozřejmě v souřadnicovém systému XY ví. Jo? Takže k čemu to bude sloužit? Čort je voz nájet. No, nevím, uvidíme. Takže já si myslím, že jsem už těch keců prdů tady vyplodil dost, tak jako spousta manželka říká, že si to taky myslí. Takže uvidíme. Zítra vyjde další obrázek, což bych si tak tipl, že bude možná to AMS-ko, nebo to třeba bude čepice. Make 3D printing great again. Nevím. Uvidíme. Takže tolik. Já to video třeba nazvu Keci prdy o Bambulab H2D. Já furt říkám H2N, ale samozřejmě to H2D. Keci prdy o Bambulab H2D1. Až vyjde další obrázek, tak si můžeme k tomu zase něco říct. A to je zatím všechno, díky, mějte se. Kdybyste chtěli 3D tiskárnu, třeba Bambulabku, v naprosté většině případů s podporou otestovaná a tak dále. Kontakty máte pod videem. Já budu teď k tiskárnám, hlavně k P1S a k X1C a X1E samozřejmě. Já k těm tiskárnám v tarifu standard přidávám přehoz, 3D lak, vzorové soubory. Chci to pojmout trošku jinak. Bude to princip, nazvu to jako starter kit, který bude obsahovat ten přehoz, 3D lak, bude obsahovat i nějaké lepidlo na ABS ASA a bude obsahovat i vzorky nějakých 10-20 metrů nějakých materiálů, které si člověk normálně jen tak na zkoušku nekoupí, nějaké drahé materiály, takže budou tam zřejmě nějaké vzorky nylonu s uhlíkem, originální Bambulab hlavně, jo? Nylonu s uhlíkem, ASA s uhlíkem, normální ASA, možná normální ABS-ko, podpory tam budou, podpory PLA, PETG, bude tam vzorek podpor pro ABS-ko. Uvidím, to se ještě rozmyslím. Budou tam prostě lepší materiály, jo, na součásti toho starter kitu. Bude tam český tištěný manuál, máme udělaný český tištěný manuál, který neobsahuje nic převratného. Ten manuál vychází z informací volně dostupných na Wiki, akorát jsme to prostě zalomili, zpracovali a přeložili samozřejmě jinak než Google Translátorem. A to bude ten tištěný manuál, brožurka tenká, jo, těch informací zase tolik není. Tak to bude součástí taky toho starter kitu s tím, že já mám v plánu k tomu časem napsat nějaké tipy a triky, které budou samozřejmě nějak korespondovat i s těmi mými neveřejnými videi, co jsou k těm tiskárnám, ale to je budoucnost. Každopádně teď ta brožurka tam bude, ta s těmi základy, jo, s těmi obecnými informacemi, a to proto, že se na to překvapivě hodně zákazníků, hlavně těch dříve narozených, ale nejenom, ale hlavně ptá, jo, jestli k tomu nemám nějakou brožurku. No, tištěnou. Říkám, no to máte ne, no, já bych to chtěl tištěnou, abych si v tom mohl listovat na záchodě, nebo ve vaně, jo. Tak říkám, jo, tak to uděláme. Tak jsme to nějak zpracovali a bude to taky součástí toho starter kitu. Takže bude to pravděpodobně tak, že starter kit, který bude tyto věci obsahovat, a součástí toho starter kitu budou i nehmotné produkty, to znamená neveřejné videa, videonávody a vzorová data. Tak tento starter kit bude od tarifu standard nahoru a bude nějaký pro A1, nějaký pro P1S, nějaký pro X1C a nějaký pro X1E a pravděpodobně nějaký pro H2D. Jo? Prostě podle ceny té tiskárny. A bude zakoupitelný samostatně, jo? Ale u těch tarifů standard bude součástí toho tarifu. Jo? Takhle si to nějak maluju. Jinak, co se týče neveřejných videonávodů, brzy budeme mít spolu, protože já to mám přes Google, přes YouTube. S Googlem je to složité někdy, takže dodělává se nový web, nebo taková subdoména, která se bude jmenovat plus.mor3d.cz, kde
budu mít ty videa prostě u nás na serveru, jo, nebo ne u nás, ale u providera na serveru a tam si ten člověk, kdo má nárok na ty videa, tak si tam založí účet. Já mu k tomu účtu přiřadím seznamy videí, na které má nárok a budete tam mít kdykoliv na principu toho přihlášení a nebude to závislé na tom, jak se v Google zrovna vyspí umělá inteligence. Jo, takže jenom takové novinky. No. Takže díky, mějte se, ať vám to tiskne a brzy další keci prdy o Bambulab H2D. Čau.